folk, můj pane! Král divý činí nelidské, nebezpečí čelí směle. Kuň pod ním zabit, král bije se dál. V hlubokém hrdle smrti Richmonda zhání. Na pomoc, pane. Otec nadešel náš poslední den. Já jsem Richmondové. Norfolk je někde vzadu. Před vojové moji. Koně! Koně! Za koně dám teď korunu i trůn! Stáhněte se, pane, já herku někde ku pomoci splaším. Otroku! Já život do hazardu vsadil a ze smrti ovše teď budu hrát! Richmond! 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 Ríša! Ríša je ještě pořád král! Richmond! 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 Ježíš, koně, koně, i za osla dám teď trůn. Richmond? Richmond! Nejméně 6 Richmondů je dnes v poli. 5 jsem jich skolil, však jeho ne. Ale i tak neví. Díky vám, vítězní mý druzi. Dnes den je náš. Krvavý pes z het.